Čau, mamko. To, že jsme byli na velrybách, už víš, tak teď to vemu jenom stručně. Vstávali jsme zatraceně brzo a bylo to znát, ale dobrá nálada nás neopouštila. I když teda jedna paní průvodkyně furt mluvila nebo zpívala, to byla trošku hrůza. No a druhá paní průvodkyně mi řekla, že když na širokém moři uvidíme ptáky, tak 100% uvidíme velryby. A já jsem tam byla se 7 ptákama, takže to bylo celkem jasný. Další den byl zasvěcený Muay Thai, což je bojové umění, které má kořeny právě v Thajsku. Kluci si zatrénovali, rozdali pár kopanců, ran a hlavně teda potrápili svoji fyzičku. Pak nám tam ještě ukázali starodávné bojové umění a rituál. A večer jsme zakončili v nejstarší Muay Thai aréně na světě. Bylo to moje poprvé na živém zápase. Viděli jsme knockouty, zlomenou nohu, ale znáš mě, já tomu prd rozumím. Co ale vím, je, že tahle aréna byla fakt krásná. Koukej na ty projekce. Další den byl trochu edit, trochu odpočinek a volno, takže jsme vyrazili s klukama na prochajdu do města. Viděli jsme fakt krásné věci. Tenhle květinový market byl boží, líbil by se ti. Pak jsme měli soukromý koncert a krásný výhledy z mostu přes řeku. Véča a hurá do peřin.